Takže ahoj, já vás zdravím tady Škorpio a vítám vás u našeho 8. dílu z naší série z Upířího pobřeží. Dneska jsme se tady zase po dlouhé době sešli. Konečně máme zpátky starý mikrofon, takže se snad zvedne i kvalita zvuku. Nicméně, jelikož jsme tuhle sérii dlouho nehráli, tak možná tady bude nějaký to rozpomínání. Co jsem koukal, už nám nechybí moc a budeme moci hlubinou stráž, takže konečně budeme moci trošku expandovat, což bude úplně ideální. Mezitím si tady můžeme asi postavit spíš peníze, protože s penězma na tom nejsme úplně nejlíp. Takže se tady rovnou hodíme. Našeho lutora tady máme po minulé bitvě poměrně v dobrém stavu. Navíc jsme tady začali verbovat druhou armádu, kterou si asi můžeme... Přiverbujeme tam něco nebo ne? Máme tady nějaký čoklíky nebo ne? Jo, máme tady dvě čoklíky. To by mělo být asi všechno v pohodě. Tady to by ještě hodím... co ti tady hodím? Můžu ti tady hodit... nějaký basic jednotky, kdyby se jako něco stalo, ale úplně s tím nepočítám. Tady s naším truchlivým děsem jsme šli po pokladu. Byl to on? Byl to tenhle? Nebo jaký to byl? Po tomhle pokladu jsme šli. Jo, ten bude někde tady, takže už bychom se mohli začít pomalu koukat rovnou. Tak pojď, odhal nám to tady. Tady někdy by měly být i elfové, pokud se nemýlím. Jo, tady je. Tak jo, a já si myslím, že to pro tenhle tah bude asi všechno, který hrdina se... Ty ses nepřesunul. A s tebou chceme dělat co? A jo, tebe tady asi dosadíme do toho, do té armády. Místo tady jedněch... zombí plavčíků. Ano. Tak. Pojď doplňovat jednotky. Paráda. A můžeme ukončit tah? Jak bylo vidět v komentářích, tak se vám po této sérii poměrně stejskalo, takže ji opět zase trošku rozjedeme víc, než bylo obvyklý. Hlavně tam hlavní problém byl, že ty co-op kampaně s Přemyslem zabírají poměrně dost času na natočení, na sestříhání a všechno, takže úplně buď nemám už chuť potom něco natočit, anebo není čas. Ale doufám, že vám to nevadí a že aspoň za navrácení této série budete rádi. Ráda, veřejný pořádek plus 2. Můžeme si tady rovnou hodit další výzkum. Úplně si nepamatuju, co jsme chtěli zkoumat. Co jsme to chtěli zkoumat. Každopádně se rozhodně budeme muset... O, doba stavby minus 35% pro všechny budovy. A tak na co ještě vůbec čekáme. Každopádně budeme rozhodně muset získat víc prosnulosti, protože jsme 11. A na to, abychom dostali aspoň první sloku námořní odrhovačky, tak budeme muset být aspoň 7. OK. Jak jsou tady na tom tyhle piráti? Tohle by mohlo hodně bolet. A tohle, tak jako, mohlo by to bolet, ale nebude to asi nic strašného. Sakra, já už ani neumím klikat na jednotky. Můžeme si, dáme stejně normální pochod a půjdeme zpátky do neštoviční slatiny. Armádu bych zatím nechal tak, jak je. Každopádně, vylepšíme si střelce nebo ne? Tělostřelecký přízrak, davnících na prometanech. Zatím to necháme být, zase stejně vylepšíme aspoň... prašule, máme tady agenta, jestli ho najdu, tady je. Tak se tady zase půjdeme o krok blíž k pokladu, to už někdy by měl být, jak zní hádanka. Která to je, tady. Rozlobený drak se probouzí, ale je navždy uvězněn v popelu, který sám stvořil. Jo, tak to bude asi synonymum tady pro tu sopku. To bude synonymum pro tu sopku. A co konkrétně by tady mělo být? Spící drak. Nebude to ten... nebude... Má teorie je, že buď drakem bude průsmyk, anebo drakem bude tadyhleto lávový políčko. Uvidíme, co z toho bude pravda.
Můžeme jít až sem, takže se to příští tak asi dozvíme. Samuel Jackson. Co ty můžeš? Šoupneme ti tady jedny truchlivý děsi nebo nekolik na 280 za tak nám to vezme. Jde o to, stojí to za to? Ne, zatím to necháme být. Kdyby se něco stalo, tak vždycky můžeme přiverbovat. Co tobě, tady něco přistavíme nebo ne? Na střelce ti můžu přistavit nebo na netopíry. Co je tady to poslední? Přistavíme ti tady asi střelce. A ukončíme tak? No, ještě se nejdřív podíváme na diplomaci. I když nepředpokládám, že by se tady něco změnilo. Máme neutrální, vezmeš nám obchodní dohodu? Nevezmeš, dobře. A ukončíme tak? Doufám, že tenhle díl bude aspoň nějaká bitva, protože dlouho jsem si Warhammer nezahrál. Myslím si, že i pro vás by bylo zajímavější, kdyby tam nějaká ta bitva byla. Tady pořád máme ještě ty ještěráky vlastně, co nám obsadili Tlax. Ale myslím, že bude asi větší, že bude asi potřeba vypořádat se s expedicí loveckého maršála, jelikož ten je pro nás momentálně asi nejnebezpečnější, protože se rozrůstá poměrně rychle. Obřad slávy vykonán. Vřeštící stáda. Tak ještě, že tady máme, jo, už tady mají Saigory. No, tak to bude pěkně bolet. Ale ještě, že tady máme aspoň už Lutora, který nám tady ochrání naši neštovičnou slatinu. Ica přišla o Čanovatek, to je taky zajímavý. Tak co, jsi vylepšený? Ještě ne. Podíváme se na našeho agenta. Pojď. Tak schválně. Bude má teorie správná? Ano! O, tak 3000 navíc, proč ne? Rovnou tady máme další poklad. Ten je tady nahoře. Neúpatí hořící hory v brázdě bez života čeká na svého objevitele zlatá lebka. Brázda bez života. To bude taky celkem zajímavé. Můžeme tady obřad, jo, tady nám chybí svého vůdce frakce na úroveň 12. Myslím, že s úrovněma už jsme trošku zaspali i teď, ale tak co se dá dělat? Na kolika co máme? Na 10. Na 10. No, tak tady ty už jsou hodně namasaný teda. Máme tady 1300 pořád v plusu, ale to už se asi budeme šetřit, protože za chvilku budeme moci vylepšit naše piráty. 6000, jo. Tak to bude akorát za ty dva tahy. V diplomacii se asi nic nezměnilo, takže můžeme znova ukončit tah. Rozhodně mi napište, co si budete myslet ohledně jednotek, jestli byste třeba něco udělali jinak nebo podobně. Víc hlav víc ví, takže si myslím, že by to nemuselo být vůbec špatný. To jo, koukám, že Tomb Kingové dostávají celkem na zadek. Už druhá frakce, co tady zničili. Skrytý tábor, no výborně. Takže teďka ani nebudeme moc pořádně opustit neštovičnou slatinu. Kolikátku tady máme hradby? Máme tady dvojkový hradby, ale myslím si, že ta posádka se asi úplně neubrání proti vřeštícím stádům. Možná leda, kdybychom tam přivedli tady Samuela. Sakra, to jsem nechtěl. Mně se dneska vůbec nedaří. Podívejme si tady armády, agenta. A pojď. Tyjo, Karak Norn, zlatý důl, pěkný. Jo, ty máš další level, paráda. Tak co my ti hodíme? Přízračná flotila, Nehekova invokace bude asi nejlepší. Přemýšlím, jestli zkusíme zničit ty vřeštící stáda. Oni k nám mají vztah takový mech. Vezmete nám dohodu o neutočení? Nevezmete. Dobře, takže budeme muset čekat. Stejně tady se nám za chvilku postaví
naši těla, naše hlubinná stráž. A můžeme ukončit tah. Příští tak budeme mít 250 navrch a ještě tak potom o dalších 100 paret, to znamená 300 k inkamu není vůbec špatný, ale jakmile začneme verbovat ty elitnější jednotky, vys tu hlubinnou stráž, tak to bude celkem znát. Je dobrý, že už tady na rozdíl od těch dřívějších dílů konečně zrychlili to načítání, protože předtím tady to načítání na konci kola bylo ohromně dlouhý, až možná zbytečně. Bylo to vždycky takový to, pustte si video a počkejte u obrazovky. A Manar útočí, moře hadů. Za chvilku bychom už možná mohli dosáhnout na to. Na další úroveň prosnulosti. Paráda, už tady můžeme rovnou začít stavět. Už tady rovnou můžeme začít stavět naše jednotky. Naší hlubinnou stráž. Ten trezor je kde? Ten trezor je tady? Jo. 9000! Co nám to dává? No sakra. Takže tady to bude asi dobrý postavit potom najednou, protože těch... mít dlouhodobě tady ten debuff by mohlo být dost nepříjemný. Tady to nám dává upíří nákazu, co tady úplně nepotřebujeme. Veřejný pořádek, co nám, kolik nám dává přítomnost vojsk? 9. S veřejným pořádkem by to taky mělo být v pohodě. Růst, velení, šance na úspěch nepřátelských akcí. To asi je zatím takový, jo, vezmeme to. To je zatím takový, co se nám nejvíc hodí. Prosnulé jednotky nemůžeme zvedat. Tak jo, podíváme se tady zase na našeho agenta. Proč já to nikdy nedokážu trefit na poprvé, to teda nevím. Kam až musíme jít kvůli téhle hádance. Jo. Zlatá lebka, to bude... A, tady je nějaká lebka. Ještě nějaká lebka tady bude nebo ne? Takže se asi budeme držet lebky. Ještě si jednou přečteme tu háranku. Na úpatí hořící hory, to znamená sopka. V brázdě bez života, to je pořád ta sopka a hlavně bez života, to znamená poušť. Nejsem si úplně jistý, jestli to bude tady u té lebky, anebo jestli to bude až u té hory. Můžeme zkusit obojí a uvidíme. Zkusíme, můžeme někoho jmenovat do úřadu? Nemůžeme, dobře. Tak a to bude pro tenhle tak zase všechno. Tady těch pár tahů bude takových poměrně nudných, protože musíme počkat na tu hlubinnou stráž. Bez ní se úplně nechci nějak posouvat, protože ty naše jednotky jsou poměrně k ničemu zatím. Tyjo, co bych tady dal za takový kolosy? To bychom je rozstřílili na maličký kousíčky. Sjednání míru, Kranzkrajer a expedice loveckého maršála. Za chvilku bychom si mohli zkusit zabrat zpátky Tlax. Přepravce exotického zboží, to už jsme říkali, že si úplně nemůžeme dovolit. A je, zase jsme, spadli jsme. Jo, spadli jsme. Chce to zakládat víc z těch pirátských zátok. Já už vím, proč jsem tady chtěl ten dělostřelecký přízrak. Kvůli zakládání pirátských zátok. No jasný. Takže jsem jenom trošku idiot. Ale tak, co se dá dělat? Holce nám to trošku protáhne. Ale jsou to přesně takové ty maličké věci, co nám můžou prodloužit kampaň. Tak jo, a tady budeme pořád stále jenom čekat. Kolik chtějí vůbec za tu hlubinnou stráž? Hlubinná stráž, 300 za ní chtějí. Nebo to je 300 údržba? Asi údržba.
No to bude ještě celkem sranda, co se tady hodíme teď. Tady si úplně, jo, tady si budeme šetřit asi místo na ten chrám. Momentálně tam nic stavět nemusíme. Probudit mrtvé. Tak si tady dáme jedny ty hnící prometeány. Hodíme si tady... Zase jsem se netrefil. Zkusíme nejdřív tu lebku, nebo ne? Ještě se podíváme, kam nás hází ta mapa. Takhle sem nás hází, jo, tak to... Dobře, tu lebku zkoušet nebudem. Jo, tady je zlatá lebka. Jo, tak to bude tady ta hrobka asi. A můžeme ukončit dát. Ukončit tak. Uvidím to tak na... Počkáme, než se nám asi dostaví ty kasárny na posledním levelu. A konečně se zase začneme rozšiřovat, nebudeme tady ty jo, 40, no skoro 50 tahů jsme tady na těch třech územích, to je takový smutný. Sjednocená mysl, háranka, háranka, háranka. Věrní služebníci. Věrnost 7. Těch 300 prostnulostí by se nám hodilo, sakra. Slabok, rychlost, velení. O, Luthor je 11, růst na dalším levu. Co my ti hodíme? Morští vlci, velení, přímý splenění sídel. Aširák, pytlák, bonus v boji proti pěchotě. Asi si tady hodíme... Mistr útočník. Vás tady ještě vylepšovat nebudem. Za dva tahy se nám dokončí kasárna na třetí úrovni. Založit prátskou zátoku se tedy rovnou zvedneme. Kde je ten přepravce exotického zboží? Je už hodně daleko, abychom si tam přetáhli tu druhou armádu. No, je teoreticky hned tady. Takže kdybychom tobě dali verbovat nějaký levnější jednotky. Předhodili bychom tě, tak bychom si mohli získat to exotické zboží. Taková trošku investice. Zkusíme si tady, jo, dva tahy určitě mít nebudeme. Spíš tady střelce si vezmeme. Tak. A to bude asi pro tenhle tak zase všechno. Tak si ho ukončíme. Doufám, že ten přepravce pojede tady okolo našeho pobřeží. A to bychom si ho mohli rovnou vyklepnout. Protože úplně ho nikdo nechce. A sakra! Tady jsme už mohli mít poklad. Škoda. Škoda, škoda. Natáčíme něco okolo půl hodiny, takže to vidím tak, že pokud pojede okolo, tak si hodíme tu bitvu a bude to konec tohohle dílu. Tak jo, až dotáhnou všechny frakce, tak a kudy pojede? Úplně se mi ho nechce honit. Navrbované jednotky, paráda. Jo, tady jsme. Kde je ten přepravce? Teď. Tady stojí. Trošku tady sice riskujeme, ale myslím si, že za těch 7000, 7500 to stojí. Budeme doufat, že nás nezradí. Ale má tady celkem solidní jednotky, takže to bude celkem zajímavá bitva. Ale budeme doufat, že nám tady další dva pomůžou. Rodina se nepřesunul, jo, tady tebe. Zatě kopat. Paráda, kolik jsme získali? 5000 plus 150 prosnulosti, no tak to je paráda. Máme další haranku.
Jo, ale nejdřív si vyřešíme tady tu, tu máme asi blíž. Jo, aha, ona je na těch ostrovech. Jo, tady vlastně je Malus Temná čepel, což je hrdina, který přibyl s nejnovějším DLCčkem. Shadow and the Blade, mám takový pocit, že se jmenuje. Přidává to klan Ashin a právě tady Maluste. Dobrý, teďka jsem tady poplet agenty. Proč ne? Rovnou se tady podíváme na toho přepravce exotického zboží. Ne, už jsme tahli. Tak jo. Tady jsem zase zapomněl na upírku, když projednu, nezapomenu na něj, tak zapomenu na upírku, tak proč ne? Setkání s novou frakcí. Tak jo, a vidím to na poslední tah. Budeme doufat, že tu bitvu proti tady proti přepravce exotického zboží vyhrajeme, protože 7,5 tisíce to je šťavnatá odměna plus 300 prosnulosti taky není vůbec špatný. Konečně bychom se mohli dostat na nějakou rozumnou úroveň. Bratrstvo Nekrách. Ale musíme tady neustále kontrolovat naše upíří pobřeží. Klan Skryer, to jsou naši spojenci, že? Jo. Tak to bude v pohodě. Paráda, už tady máme ty. Už tady máme hlubinnou stráž. My mind rages. Navigating. Plain sailing. King of the My na ně nedosáhneme, sakra. Orders. I am the pirate king. Aj, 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 aj. Tak tohle to možná bude delší honička, takže to bude víc než jeden tah. Zkuste tady prosím založit pirátskou zátoku. Ráda, hodíme ti tady rovnou znova pirátská, jo, nemůžeme. Šířit veřejný pořádek, doplňovat jednotky, zranit, útok na jednotky, specialista. Co tady můžeme v té pirátské zátoce? Tohle nám dává prosnout za kolo a generované příjmy. Jo, to asi bude lepší. Protože 50% ze sídla se nám úplně nevyplatí zrovna tady. A ukončíme tak. Jo, zase jsem zapomněl táhnout s truchlivým těsem, jo, ale nastavil jsem mu naštěstí cestu, takže v pohodě. Budeme doufat, že už příští kolo doženem. To zase bude hodinová epizoda, ty jo. Vyhlášení války, it's a kmen skázlošů. Ale vypadá to, že ty jo, tady klan Pestilence celkem rozrůstá. Pojďte. Těch pirátských zátok bych chtěl zkusit založit co nejvíc, ale uvidíme, jak to půjde, no. Ono 20 prosnulosti za kolo není úplně málo. Aranesa slenu zášť. Postup na další úroveň. Co my tím můžeme dát? Šířit nákazu, poškodit budovu, úkladná vražda. Pojď. Tak jo, Lutore. Doženeš ho? Jo, už on už je dožené, paráda. Neměl by moc ustoupit, pokud se nepletu. Já přidám i posila. Tak jaká je pravděpodobnost? No, bude to celkem složitá bitva, velení plus 5. To si dáme tady našim truchlivým děsům. A můžeme jít asi rovnou na to, podíváme se na mapku. Oni mají troje kanóny. No tak to bude pěkně bolet teda. Tak jo, můžeme jít asi na to. Tak jo, je to tady. Many máme dostatek. Tady to bude celkem sranda s těma kanónama. Naše hafíky, ty mají předsunutý postavení, zkusíme se je tady schovat do lesa, schovají se. Jedni se schovali, druhý se neschovali. Vy se schovejte do lesíka, prosím. Děkuji.
Truchliví děsové taky mají předsunutý postavení, taky dáme tady jako podporu psíkům, nebo spíš psíky jako podporu truchlivým děsům. Na křídla si dáme naše ty, naše kopíníky, možná tady máme až příliš střelců, když tak na to koukám. Ale naštěstí nám tady v posilách dojde hodně pěchoty. Jo. Možná budeme muset sice trošku dřív vytáhnout naší pěchotu kupředu, jelikož naše muždíře dávám dopředu. Aby měli co největší dostřel, protože na dostřel nás ty říšské kanóny dokážou přestřílet. Trošku se tady uspořádáme. Takže ty seš na levém křídle, ty seš na pravém. Ty seš uprostřed, tebe se zatím necháme. Tady hafani jsou na vysunutém pravém křídle. Střelce si tady dáme asi na trojku. Tak jo. Tady by to chtěl nějaký podpůrný jednotky k těm kolohnátům. To hodíme asi tady ty prometány. A si hodíme na jedničku. Tady naší řadovku si hodíme na dvojku. Tak. Tebe si hodíme na čtyřku. Vás si hodím na pětku, naše dělostřelectvo na šestku. No, spíš na nulu. Tak a Lutora si hodím sem. Zkusím jim vyplácat munici na Lutora. Uvidíme, jak se nám to podaří. A zahájíme bitvu. Mají už dostřel nebo ne? Jaký mají dostřel ty jejich děla? Jo, tak ty na nás mají dostřel, ale dokážou nás přestřílet. Vy tady půjdete asi do první linie. Tak to je na šestku. Vy pojďte na sedmičku. V tomhle tom souboji asi úplně nevyhrajeme, no. To tak vypadá. Zaměřte jim ty helapartny. Oni tady většinu jízdy mají na levém křídle. Tak jo, vy kolohnáti, pojďte na levý křídlo, tady se budete hodit víc. No jo, tady nám to objíždí další jízda. Proč ne? Mě to bude ještě celkem srandou manažovat. Zaměřte tadyhle ty. Vy budete první linie. Já už nám tady odhalil naše jednotky, sakra, nechal jsem je načaržovat. Škoda. Trhejte. Tady jsme přišli o celkem dost potenciálu tím, že jsem se je nechal načaržovat. Ty pojď. Jo, tady už nám chcípají vlci. Ty už se nám tady rozpadají, proč ne? Třeba to rozpadání je nehorázná kravena, když si to vezmete lorově. Nevím, kdo z vás zná Warhammer lore. Tak jo, tady si to pozastavíme. Už totiž musíme začít posílat naší pěchotu. Zkusíme, aby... Tady jako nám je celkem... Ztráty nám jsou celkem jednou, protože stejně dost té pěchoty budeme replaceovat. Sakra, tady jsem se zase nechal načaržovat ty. Tak pojďte chlapci, pojďte z boku. Tady na tebe jde generál, tak ty se o něj postarej. Tady možná na to pravý křídlo to bude chtít nějaký posily, takže pojďte halapartny. Teda dřevcovky. Tady na zbytek našich jednotek si necháme a pošleme se je víc dopředu. Tady vás, vy se pokuste zaměřit jejich střelce.
Tak pojďte. Jde taky zaměřit generála. Je v tom teda celkem zmatek, nebudu vám kecat. Pojďte sem. Úplně se nedokážu vyznat v tom, či je čí, abych řekl pravdu. Nevím, jestli na ně došáhneš, nedošáhneš. Stejně náš Luthor, ty nemůžeš střílet. No paráda, tak už jsme jim rozstřílili jedny střelce. A proč ty nemůžeš střílet? Jo, tebe tady načaržovala jízda, chápu. Kde máte ty moždíře? Načaržujte ten velký kanon. Ale kolohnáti tady půjdou hezky proti střelcům. Vy pojďte kupředu. Nemáme našeho Luthora. Paráda, válečníci se srocují, to je paráda. Nemáte svoje ty moždíře? Vám je zničili nebo co? Jak se vedeme tady na pravém křídle? No, dejme tomu. Zaměřte je. Vy se připravte. Ty pojď do něj. Kde máme Luthora? Luthor je v pořádku. A sakra, už přicházejí velký meče. Tak rychle. Bojujte! Odražte tu říšskou gardu. Jakmile jim zabijeme generála, tak by to snad mělo být v pořádku. Načaržujte je, prosím. Tak to je. Zap toho generála. A někoho tady vyhýluj. Tyhle tady vyhýluj. Tak jo. A co vy jste jí flákáte kupředu? Válečníci se srocují, paráda. Odstřílejte. Já bych řekl, že tohle už máme celkem vyhraný. Pokud se nám teda všechno nerozpadne, nerad bych to zakřek. Tak jo, vy pojďte sem. Sakra ne, rozpadá se to! Dokud se nám nerozpadnou naši kolohnáti, je to v pohodě. Ty nás tady potahaj. Už je můžete dokončit, prosím.
Čaržujte, kde máme zbytek? Další kolohnáti. Prometány. Na ně. Ježiš, to je zmatek. To je zmatek, ty. Kde seš? Pojď tě vyhýlovat. Tak a už se nevracejte, prosím. Co vy, kupředu? Rozmetejte. Prometání. Pojďte rozmetat. Kupředu. Jo, vy tady nestůjte jak idioti. Vy se tady srovnejte a zkuste je napadnout ze zádu. Kupředu prometání. No, byla to krvavá bitva, ale myslím, že ji máme vyhranou. Zkusí udržet na živu, prosím. Předáváš ty i velení? Nepřidáváš. Pojď. Vy kupředu. Ale jo, za těch 7000 to stálo, stejně jsme chtěli modernizovat, tak jsme aspoň ty vojáky využili jinak, než že bychom je propustili. A vlastně jsme si tak získali peníze na tu modernizaci. Ty pojď sem. Kupředu. Hlavně se nerozpadněte všichni, jo? Prosím. V této poslední chvíli by to bylo docela na prd. Vítězství je na dosah ruky. Tak, paráda. Nejsem si jistý, jestli oni můžou ustoupit, myslím si, že ne, ale stejně radši pobijem. Stejně jich radši pobijem co nejvíc. Ty velký meče a ta Reichsgarda nám tady udělali velký ztráty. Ty dělá ani tolik ne, a to jsem se jich bál asi nejvíc. Tak jo, asi to klidně zrychlíme. To tady úplně asi nedoženem, možná ty prometání ještě někoho chytějí, nechytějí. Tak, končíme bitvu. Pyrrhovo vítězství, jo, s tím celkem souhlasím, ale za chvilku si všechny jednotky replaceneme. Tyjo, ty ztráty jsou ohromný. No, tak kanóny mají, dohromady nějaký 300. Byla to celkem brutální bitva, no. Tak jo, to by bylo. Jednotka doplněna o 6%. Vezmeme si prachy. $7500, paráda. Tak teďka se budeme jenom modlit, že nás nikdo neodchytne, protože teďka bychom ho určitě neporazili. Tak musíme se co nejdřív dostat zpátky. Události ve světě, jo. To je 14 hadrů, to je moc pěkné. Možná si tady budu moct už, jo, vezmeme si tady jednu šlechtice. Příjmy, vrah.
chceme, aby měl velkou věrnost, takže vezmeme nějakýho tady z těch. Počkej, tady byl jeden s tou pevnou věrností, kde je? Nebo jsem jenom slepej. 4 až 9, takže máme tady buď vraha, drancovníka. Já jsem toho drancovníka, ten vypadá nejlíp. Ten vypadá, že má nejlepší schopnosti. Dáme se tady rovnou zcestovalý. A rovnou ti tady dáme verbovat hlubinou stráž. No paráda. Tak jo, hodíme si tady, kde máme našeho agenta. Jo. Za jak dlouho můžeš založit pirátskou zátoku? No, běž tady prohledat trosky. A proč jdeš? Ach jo. Tak jo, a já si myslím, že to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo a budu se na vás těšit u dalšího dílu, takže se zatím mějte a ahoj.